na igrisko ušel? Nijak ho lepíš. Já se má to dělat. Nebudu to dělat! Jaj, Bože můj, holka moje! Jedem! Počkej, zastav! Ježiš, co budeme dělat? Zavoláme? To je také moje? Samozřejmě. Uvidíme tě na dosti. Neslyším úplně. Ale kloto mají dneska slavou chvilku, bohužel. Držte u sebe! Holky vepředu odbíhají úplně bravurně. A něco se stalo, stalo se to, co se ještě snad v životě nestalo. Luca zaváhala na koši, takže teď komu ještě jenom o to dát nějaký čas. Počkej, kámo, trubku a hned ho jedni pohlas, hned ho zabij! Takovou trubku noc u sebe, okamžitě po té palici! Proč je život taková vrcha? Proč musím po každý všechno takhle zvorat? Co to sakra je? Tak dělej! Run. Jak sa nese, podívajte sa. No jo. To není normální. Ale ze straček můžete vytáhnout se. A chci, abyste si mě tak zapamatovali jak nikoho. Thank you.
Těžké, vyzlato. Jak zkoušáš? Co zkoušáš? No to zkoušáš, jestli to funguje. To jsi blbý nebo co? Elisko, utíkej! Ale nemáme na mašině aužo. Já už bych se nejradši na to vypedla.